Nyní si ukážeme, jak postupovat při výpočtu hospodářského růstu u toho slova modelu. A máme tedy produkční funkci, to je ta Cobb-Douglasova produkční funkce, míru úspor, populační růst, technologický růst nebo pokrok a potom máme tedy míru opotřebení. Takže nejprve musíme si určit stabilní stav a potom si ukážeme, jak zjistíme zlaté pravidlo. Upravíme si tu produkční funkci do takzvaného intenzivního tvaru, to znamená, že ji vydělíme tím efektivním nebo efektivnostním pracovníkem, což bude tedy vypadat následovně. Tak, nažádná celá 8, lomeno A krát L, což můžeme tedy upravit jako K na žádná celá 2, krát, že a teď máme AL na žádná celá 8, lomeno AL, odečteme od sebe, tedy žádná celá 8, minus 1 je AL na minus žádná celá 2. Což zase můžeme přepsat jako K lomeno A krát L a to celé na žádná celá 2. Získáme tedy teď ten intenzivní tvar té produkční funkce, tedy už píšeme malé y se rovná. Tato část je malé k a je to tedy na žádná celá 2. A nyní budeme potřebovat vypočítat ten stabilní stav. Když se koukneme na ten graf, že toto je tedy ta intenzivní produkční funkce, ten její tvar, což je toto. Zde máme tedy, jak se nám vyvíjí právě ty úspory na toho efektivního nebo efektivnostního pracovníka a zde máme tu linii rozšiřující kapitál. A hledáme tedy vlastně tento bod. Co to tedy znamená? V tomto bodě musí platit, že se nám nemění to množství kapitálu na to efektivního pracovníka. Já to teď, vy někdy máte tam už daný jasně vzoreček, já vám ale ukážu, jak se k tomu vlastně dostanete. Tedy změna kapitálu, proto je tu ta tečka, je to, jak se mění množství kapitálu na to efektivního pracovníka, se tedy rovná míra úspor krát tedy ta produkční funkce, což je tedy toto y, někdy zde máte s krát y, to znamená tedy, co se naspoří, mínus a to, co musí teda, musíme vybavit ty nové pracovníky, teď musíme, že jsou ještě, že jsou efektivní pracovníci, takže ještě tam musí být to Gčko a samozřejmě to opotřebení krát tedy to K. Tato rovnice je klíčovou rovnicí v tom, ten model se jmenuje Solve-Swan model. No a když tedy chceme najít to malé K pro ten stabilní stav, tak to znamená, že v tom stabilním stavu se nám nemění to množství toho kapitálu na toho pracovníka. Tedy tato změna musí být rovna nule. Tedy ta rovnice se musí rovnat nule. Tak a nyní už to tedy můžeme zpracovat. Co to mám tedy? S je žádná celá jedna krát dosadíme ten tvar té produkční funkce, což je tedy k na žádná celá 2, mínus, a zde tedy sečteme, to znamená žádná celá 0,2, žádná celá 0,1 a žádná celá 0,3, krát k, na to nesmíme zapomenout, rovná se 0, no a nyní stačí pouze vypočítat to malé k, upravit tu rovnici, takže žádná celá jedna krátká na žádná celá dva se rovná této části. Tedy, že jo, převedeme káčka na jednu stranu, to znamená k na žádná celá dva lomeno k se musí rovnat žádná celá 0,6 lomeno žádná celá jedna. Z čehož tedy získáme, že máme k na žádná celá 8 se rovná žádná celá 1 lomeno žádná celá 0,6. Jo, dostal jsem to tak, že vlastně zase máme děleno, takže odečteme žádná celá 2 minus 1 je minus žádná celá 8, abych měl plus žádná celá 8, tak to prohodím, otočím to. To znamená, že to k se musí tedy rovnat žádná celá 1 lomeno žádná celá 0,6
to celé na 1/(žádná celá 8). A vyjde nám, že tedy množství toho kapitálu na toho efektivnostního pracovníka v tom stabilním stavu se musí rovnat právě 1,893. Nyní můžeme dále pracovat s tímto číslem. Samozřejmě vyznačíme si tedy tu hodnotu v tom grafu. No a můžeme tedy zaprvé určit, jaký je výstup na toho efektivnostního pracovníka. To je jednoduché, pouze dosadíme do toho intenzivního tvaru té produkční funkce. Což znamená tedy 1,893 na žádná celá 2. A zjistíme tedy tento bod, což je 1,136. Můžeme také zjistit velikost úspor na to efektivnostního pracovníka, což znamená dosadit do této části. Tedy žádná celá jedna krát velikost, že toto je velikost toho výstupu, když dosadíme, vyjde nám tedy žádná celá 1,136, což je tento bod. Dále se vás můžou zeptat na to, jaká je spotřeba na toho efektivnostního pracovníka, což je jednoduché už dopočítat. C se tedy rovná výstup na toho efektivnostního pracovníka minus tedy to, kolik on uspoří. Takže S krát zase ten výstup, který už jsme si tedy spočítali, což je tato část, vlastně odečteme jenom toto a toto. A vyjde nám, že ta spotřeba je 1,0224. A nyní se budeme zajímat o to zlaté pravidlo, který budeme řešit, pro jaké malé k bude ta spotřeba na to efektivnostního pracovníka maximální. Budeme vycházet z této rovnice, tady by ještě teda nemělo být max, ale to je nám teď jedno, se tedy rovná výstup, zase může tu být buď y, nebo já tu píšu tu produkční funkci, minus n plus g plus sigma krát k. A nás tedy zajímá, jaké musíme mít to malé k, tedy vybavení toho efektivnostního pracovníka, abychom dosáhli maximální spotřeby na toho efektivnostního pracovníka. To znamená, že musíme tuto rovnici zderivovat podle k, podle malého k, stále děláme už s intenzivními tvary těch funkcí. Zderivujeme tedy. Což se rovná. Jo, možná vás to teď trošičku bude mást, že tady nemáme konkrétní hodnoty, ale to teď neřešte. Prostě jenom uděláme čárku, jako abychom ukázali, že se jedná o derivaci. Mínus, že jo, toto je nějaké číslo, krátká, když máme, stejně jako když derivujete 2 krát x, zderivujete podle x rovná se 2. Takže to k nám vypadne a budeme tu mít tedy jenom n plus g plus sigma. No a protože hledáme maximální tu spotřebu, hledáme extrém, tak musíme položit ještě tu rovnici rovno nule. Vyjde nám tedy, že množství kapitálu na toho efektivnostního pracovníka, které bude odpovídat samozřejmě stabilnímu stavu a zároveň maximální spotřebě, tak musí platit, že derivace té produkční funkce se musí rovnat právě tomu n plus g plus sigma. Potom ještě, až dosadím čísla, bude to jasnější. Ale jde ještě o to, že vlastně tato rovnice má svoji geometrickou interpretaci. Co je derivace? Že? Derivace je, představuje tedy směrnici tečny v daném bodě. Co derivujeme tady? Derivujeme produkční funkci podle k, tedy kreslili bychom ty tečny právě na tu červenou přímku. Co představuje tato část? Když se koukneme sem, což je tedy tato přímka, to znamená, že sklon, tedy to, jak je tato přímka strmá nebo plochá, závisí právě na těchto třech hodnotách. Z toho tedy logicky plyne, že nejvyšší spotřeby na toho efektivnostního pracovníka budeme dosahovat v bodě,
kde je největší vertikální vzdálenost mezi tedy tou červenou křivkou a touto přímkou. A zároveň tedy zde musí platit, že sklon této přímky bude v tom daném bodě shodný se sklonem té tečny k té křivce. Proč to takhle dělám složitě? Protože abyste pochopili další část. My si dosadíme do této rovnice naše předchozí hodnoty. Tedy nejprve musíme zderivovat tu produkční funkci, tedy zderivujeme toto podle k, to znamená žádná celá 2 krát malé k krát žádná celá 2 minus 1 je minus žádná celá 8 se rovná a n plus g plus sigma je žádná celá 0,6. Jo, což jsou tyto hodnoty. Spočítáme tím, že dosadíme nyní tedy za k, co nám vyšlo, 1,893. A mínus žádná celá 8. Jo, teď se to může rovnat nebo nemusí rovnat, žádná celá 0,6. No a zjistíme, že máme žádná celá 12 a žádná celá 12 je větší než žádná celá 0,6. Co z toho zase plyne? Není splněna tato rovnost, to tedy znamená, že tato ekonomika neprodukuje nebo nemá tu maximální spotřebu na toho efektivnostního pracovníka. Zde zase dejte si opravdu pozor mezi zlatým pravidlem a stabilním stavem. Jsme ve stabilním stavu. Zlaté pravidlo je pouze speciální případ toho stabilního stavu. Ještě pak dá to vysvětlím. Tedy, co to teď znamená? Když žádná celá 12 je větší než žádná celá 0,6 a my víme, že žádná celá 12 představuje hodnotu té derivace v tom konkrétním bodě, tedy když zase známe tu geometrickou interpretaci znovu směrnice tečny v daném bodě, tak to znamená, že ta směrnice té tečny bude, v tomto případě je větší, tedy ta tečna je strmější než tato přímka. Teď vás asi zmatu tímhle přeskokem, ale já jsem si tam poplet potom grafy, takže jsem to musel předělat. O co tedy jde? Tohle je ta podmínka, to jsme si řekli a vyšlo nám tedy, že není splněná a že máme žádná celá 12 větší než žádná celá 0,6. To tedy znamená, že pro to množství kapitálu na pracovníka, které nám vyšlo 1,893, tak uděláme si přímku pomocnou a teď tedy uděláme tu tečnu k té produkční funkci, která bude mít nějakou takovou směrnici. A můžeme sami vidět, že právě tato tečna je strmější, než je tato přímka, což tedy odpovídá této nerovnosti. A z toho tedy plyne, že aby byla splněna tato podmínka, že se ty směrnice rovnají, tak se musíme posunout více doprava. Tedy někam přibližně takto. A zde už přibližně bychom mohli vidět, že tato tečna má stejnou směrnici, stejný sklon, jako má tato přímka. Takže naším úkolem bude přibližně, je to tady někde, najít takové množství toho kapitálu a toho efektivnostního pracovníka, kdy bude splněna tato podmínka a zároveň, když zjistíme velikost tohoto k, tak zjistíme i tedy, jaká je nebo velikost té maximální spotřeby na toho efektivnostního pracovníka. Sami jak vidíte, abychom se dostali do toho nového stabilního stavu, já to tam pak ještě budu řešit, bude se muset právě změnit ta míra úspor, protože budeme muset být potom v tomto bodě, ale to až dále. A proto hledáme nyní to malé k, které bude odpovídat tomu zlatému pravidlu. Takže znovu, že pořád řešíme tuto rovnici. Žádná celá 2 krát k na mínus žádná celá 8, jo, tohle jsem zderivoval, se musí rovnat žádná celá 0,6. Tedy k bude, musíme samostatnit k, a vyjde nám, že k se rovná 4,5. Tedy nyní jsme zjistili, jaké musíme mít to malé k, tedy množství kapitálu na toho efektivnostního pracovníka, abychom dosahovali nejvyšší spotřeby na toho efektivnostního pracovníka. Neboli graficky. Toto je tedy ta produkční funkce, toto je ta linie rozšiřující kapitál. My jsme původně byli
v tomto bodě, že jo, měli jsme to množství kapitálu na to efektivnost mého pracovníka 1,89, vyráběli jsme nějaké množství. Nyní jsme zjistili, že potřebujeme mít více toho malého k a potřebujeme ho mít přesně 4,5. V tomto bodě by tedy měla být právě největší vzdálenost vertikální mezi tou křivkou a přímkou, a přestože to zde nemám dobře nakreslené, tak když bychom si zde udělali tečnu, tak ta tečna by měla být rovnoběžná s touto přímkou. Ale ještě tedy zpět. Tak. V původní rovnováze, v tom původním stabilním stavu jsme byli zde. Že jo, stabilní stav, protože že jo, jak je tam splněná ta podmínka, že tudy prochází tedy ta křivka, nic se nám nemění, nemění se nám množství kapitálu na toho efektivnostního pracovníka. Nyní vidíme, že musíme mít nový stabilní stav. A ten nový stabilní stav bude právě spojen s vyšší mírou úspor. Proto jsem vám říkal, abyste rozlišovali a nepletli si stabilní stav, neboli pojem stabilní stav a zlaté pravidlo. Zlaté pravidlo stále představuje stabilní stav, ale je tento stabilní stav spojen s jednou konkrétní mírou úspor, díky které my dosáhneme právě toho, že bude nejvyšší spotřeba na toho efektivnostního pracovníka. Zde byl také stabilní stav, ale nebyla nejvyšší spotřeba na toho efektivnostního pracovníka. Ta bude v tomto případě pouze v tomto bodě, nebo respektive bude odpovídat tomuto malému k. A my nyní musíme zjistit tu míru úspor, tedy to malé s, abychom se dostali do stabilního stavu, který bude odpovídat tomu malému k, se bude rovnat 4,5. Tedy, jak se k tomu dostaneme. Nejprve si zjistíme, jaký produkt produkujeme, zase na to efektivnostního pracovníka, v případě, že k se rovná 4,5. Tedy 4,5 zase na žádná celá 2, dosadíme jenom do té intenzivní produkční funkce. Vyjde nám, že produkt, který je vytvářen, je 1,35. Jo? Což je tedy tento produkt. Produkt, který prostě odpovídá tomuto malému k, nic víc. A nyní tedy už nám zbývá pouze určit to S2, abychom měli kompletní příklad. No to už je jednoduché, protože to S je jediná neznámá, takže opět víme, že máme nový stabilní stav, opět využijeme tu rovnici, kterou jsem předtím ukazoval, tedy to je vlastně to dynamika vývoje toho malého k, tedy jak se nám to malé k mění, a to se nám mění podle následujícího vztahu, tedy S krát zase produkční funkce, můžeme psát malé y, minus n plus g plus sigma krát k, a když je to stabilní stav, tak se musí rovnat nule, protože nedochází ke změně toho malého k. No a teď všechno známe, že jo? Kromě toho S. Takže S krát výstup, nebo ještě si to napíšeme obecně, budu to psát jako Y minus, pardon, ne minus, už to převedu na jednu stranu, tedy S krát Y se rovná N plus G plus sigma, to celé krát k. A S se tedy rovná, zase se píšeme tu celou závorku, krátká lomeno y. Dosadíme. Takže nám vyjde S se rovná žádná celá 0,6 krát množství kapitálu, to je 4,5 a lomeno výstupem, ten nám vyšel 1,35. To se rovná žádná celá 2. Co jsme tedy zjistili? Zjistili jsme, že pokud máme ekonomiku s následujícími parametry, nyní kromě toho S, tak abychom dosahovali maximální spotřeby na toho efektivnostního pracovníka, tak musí být míra úspor 20%. A samozřejmě, když by ta, ne ekonomika, ale třeba vláda by chtěla, aby byla maximální spotřeba na toho efektivnostního pracovníka, tak by se snažila nějak podpořit, aby rostla ta míra úspor, aby prostě lidé více spořili. To jsme tedy nyní zjistili. A ještě tedy zjistíme, jaká bude ta spotřeba na toho efektivnostního pracovníka v tomto případě. Takže C se rovná, že je to stejně jako zde, tedy Y je 1,35 minus žádná celá 2 krát
1,35 a vyjde nám 1,08. Můžeme vidět tedy, že máme vyšší tu spotřebu na to efektivnostního pracovníka, než v tom předešlém případě. A co vy byste si určitě měli zapamatovat? Převedení na intenzivní tvar, dále tuto rovnici, tedy to je vlastně ta rovnice, která nám ukazuje, jak se bude měnit to malé k, že malé k se vlastně mění tím, jak se nám mění úspory, že ho závisí na produkci, mínus tedy zase musíme ten kapitál nebo ty nové pracovníky vybavit kapitálem, pak musí být efektivní ještě ty pracovníci, že jo, a pak tu máme tu amortizaci, takže určitě tuto rovnici ve stabilním stavu, že se musí rovnat nule, protože ve stabilním stavu nedochází ke změnám. A druhá rovnice, ta tu teďko není, ale to bylo, jak se dostaneme k tomu zlatému pravidlu, tedy to bylo to C se rovná, radši jsem to našel, tedy že C se musí rovnat derivaci té produkční funkce minus N plus G, tady by měla být závorka, na to jsem úplně zapomněl, a musí se rovnat nule, tedy že pro C max musí platit derivace té produkční funkce se musí rovnat N plus G plus sigma. Pouze v tom případě budeme mít takové malé K, při kterém budeme dosahovat maximální spotřeby na to efektivnostního pracovníka. Jinak ještě toto, co to vlastně je, je to mezní produkt kapitálu, protože máme celkový produkt nebo produkční funkci, to je jedno, produkční funkci, a když produkční funkci zderivujeme podle K, tak zjistíme, že je vždycky mezní produkt kapitálu.